Krásné pondělí, přátelé. Dneska má svátek Věnceslav. Nevím, jestli se takhle z vás někdo jmenuje. Každopádně já jsem nachystal oslavnou píseň a na pomoc jsem přizval Aquabelly z Třebíče. Jedu! S Věnceslavem na velkým věnci plavem, pádlama pádlujem a projíždíme splavem. Jestli to Věnceslavovo věnec nevydrží, tak se začnem topit a zachráníme se stěží. Byla by to škoda, ovšem tady nepomůže ani svěcená voda. Svátek má Věnceslav a tohle je oslavný video pro něj. Já opravdu nevím, jestli nějaký takhle pár existuje, každopádně děkuju Aquabellám z Třebíče a na vás se budu těšit společně tady s kolegama v dalším rokovým ránu na Rock Rádiu. Kam odplouváš? Do Příbrami. Jde se, ahoj.